milujete Essence, tak se tady naprosto správně, bude v dnešním videu i soutěž o pár produktů od Essence a ukážu vám tady moje nejoblíbenější produkty od této značky, které byste si rozhodně měli pořídit. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního nového videa. Pokud mě neznáte, moje jméno je Gabriela a dělám videa o kosmetice, módě, nějaký vlogy, něco o hubnutí, takže pokud tě něco z toho zajímá, budu hrozně moc ráda, když mi tady hodíte odběr a like na tohle video. No a dnešní video bude celý o kosmetice Essence, což je moje nejoblíbenější drogerková značka. Je levná, veganská, cruelty free, dělá trendy, má hezký obaly, prostě podle mě samý superlativa. Jasně, ne všechno se jim povede, ale mají spoustu úžasných produktů, který bych vám chtěla právě v dnešním videu ukázat. A mám tady pro vás i připravený balíček, soutěž o produkty od Essence, takže pokud se chcete zapojit do soutěže o nějakých pár produktů, které vám ukážu na konci videa, tak napište nějaký komentář pod dnešní video a odebírejte můj YouTube kanál veřejně, ať to můžu zkontrolovat. Já totiž si kupuju strašně moc produktů od Essence sama a pak mi chodí i balíčky, takže mně se stane častokrát, že některé věci mám dvakrát, takže vám je můžu hezky dát do soutěže. Já mám těch produktů od Essence oblíbených samozřejmě víc, ale jsou to například tyhle ty produkty, tyhle ty tvářenky z letních limitek, takže já vám je tady ukážu a řeknu prostě, kupujte si ty letní limitky, hlavně ty jejich tvářenky od Essence, protože tahle je například Cute as Shell, to je něco tak nádherného, roztomilýho, za stovku, dokonalýho, jenom bohužel už to prostě neseženete možná na nějakým bazárku od někoho už použitý, ale v klasickém stojanu v drogerce ne, protože to byla limitka. A můžeme se jít podívat na ty moje oblíbené produkty od Essence, které bych vám tady chtěla ukázat. Všechno to jsou produkty, které byste aktuálně měli sehnat ve stojanech, pokud ne v DMku, protože tam je jenom jeden stojan, tak v Rossmanu, protože tam je dvojstojan. Jo, u nás jinak tyhle všechny produkty v Rossmanu seženete pořád. Začnu od toho, jak já se líčím postupně od báze. A to jsou teda konkrétně Hello Good Stuff, i když od Essence mám ráda bází víc, mám jich aspoň 6 oblíbených. Tuhle už mám po druhé, už jsem ji jednu celou spotřebovala, tuhle tu mám v polovině, ta je novější trošku než tahle ta. O té melounové jsem už mluvila v oblíbencích za celý loňský rok. A tahle ta bude v letošních oblíbencích, i kdyby se stalo cokoliv, prostě je skvělá. Jsou hydratační, jsou gelovitý, takový chladivý, krásně potom ten make-up na nich vypadá tak jako svěže. Za mě úplně dokonalý produkty za 119 korun. Je to něco na pomezí skincare a dekorativky. Make-up, tady mám tenhle ten Fresh Fit, naprosto ho miluju, já mám make-upu tady v těch šuplíkách otevřených asi jako 80, takže když něco spotřebuju víc než polovinu, kdyby byl ještě v nějakým lepším obalu, i když má skleněný obal, tak bych řekla, že podle toho vnitřku, že je to nějaký sofistikovaný make-up ze Sephory. Skvělý i pro starší, suší pleť nebo pro normální, mladší. Fakt dokonalý make-up, který krásně kryje, takový střední krytí, hezky se vpije do pleti, nesedí na ní, dělá sametový finish, který čím díl ho máte na pleti ten make-up, tak tím líp vypadá. Prostě za mě tohle je svatý grál, má vitamin E, niacinamid, takže i zase opět spojuje tu složku dekorativky a péče. Pojďme dál, mám tady z brusu nový produkty a to jsou tyhle krémové tyčinky. Bronzer a dvě tvářenky. Pokud nechcete tvářenku, tak minimálně ten bronzer si kupte. Baby Got Bronze odstín 10. Ten odstín je naprosto úžasný. Dokonalý odstín podle mě pro většinu z nás. Svočnout takhle. Vidíte? Není to žádný třpitkatý, i když je to bronzer, je to prostě teplej potom, ale tak krásně snesitelný. Není ani nějak do oranžová, ani do žlutá, ani do červená, růžová, prostě podle mě tohle je nejvhodnější pro samozřejmě teplý typy pleti, protože vám to bude sedět skvěle jako mě. Pro někoho se studenějším, růžovějším by to mohlo už jako být hodně bronzující, nicméně pořád je to bronzer, jo? Takže on má být bronzující. Skvěle se s těma produktama pracuje, i ty tvářenky jsou úplně stejný, konzistenčně, odstíny vám tady svočnu teda taky, neutrálnější. Ježiš, ten je úplně odstín mých rtů, já mám totiž jenom lesk na rty a to jsem teda ani nevěděla, že to je takovýhle krásný odstín. A tady máme Baby Pink, jo, úplně světlounkej, Barbie růžovej, kam se hrabe Milk ze Sephory.
obočí. Tohle je taková stálice Make Me Brow od Essence, mají několik odstínů. Teďka vydali i nový zabarvený gelíky na obočí, takže nevím, jestli se úplně tenhle nestáhne, ale ještě jsem ho v drogerce viděla. Ten nový tady mám taky, ale je úplně strašný. Ten si nekupujte, tenhle ten je boží, je to opravdu dup na benefití Gimme Brow. A dají se s tím dělat i skvělý fake freckles, jo, pihy. Když si koupíte třeba nějaký světlejší odstín, tenhle ten mám 02, ten je takový tmavší. No a zůstaneme ještě u obočí, protože tenhle ten průhledný gelík Fix It, ten je teda taky skvělej. Má teda už větší takhle kartáček štětinku, jestli něco vidíte, když to dám blíž, takhle. Krásně to pročeše a pokud máte takový jako měkčí chloupky než já v tom obočí, já mám hodně tvrdý, tak to skvěle drží. Mě to i dobře drží ty tvrdý chloupky, ale není to jako mýdlo na obočí pro mě, jo. To mě jediný udrží opravdu na místě, že se nepohnou. Co objevilo naprosto oprávněně podle mě světem internetu, Juicy Bombs. Já miluju jak ty jejich původní varianty, které ještě mám, tak jsem si nakoupila, ať už v drogerkách, tak na Notinu, i ty jejich nový obaly, ale jakoby vevnitř mě to přijde hodně podobný. Určitě některý odstíny, tenhle ten minimálně 102 je možná trošičku jiný, melounovej, ale tyhle ty lesky jsou prostě dokonalý. Dělají nádherný odlesk, takový ten mokrý efekt na těch rtech, krásně vyplní ty vrásky na rtech, dělají úžasný efekt. Jasně, je to lesk, který prostě stojí 30 korun a sníte ho počas mluvení, pití. Není to nějaký dlouhodržící lesk, ale ještě jsem nenarazila na hezký dlouhodržící lesk, takže úplná klasika za pár korun, ale nádherný efekt na fotky, na videa. Já to nosím i jako na každodenní nošení, takže za mě opravdu jedna z top produktů v drogerii vůbec. Potom tady mám nějaký klasický rtěnky od Essence, nejsem si jistá, tyhle Cool Collagen jsou novější, ty by určitě měly být. To jsou takový hydratační rtěnky, krásný přirozený denní odstíny, jsou to takový sheer, nejsou matný, ale já mám hrozně ráda tyhle ty Matte Hydra Matte a ty jsou bombastický. Tohle to jsou snad nejlepší matný klasický rtěnky z drogerky. Já doporučuji nejvíc odstín 401, což je tady ten mauve. A potom 402, to je ten prostřední swatch, taková neutrální hnědá barvička. Stejně tak bych vám doporučila tuhle tu Hydrating Nude s hnědým obalem a to už je zase taková sheer a úplně světlounka hnědá, jenom takový topper. Tyhle ty lesky mají už 100 let, možná mají trošičku jiný název, obal, ale pořád je to vevnitř to stejný, možná mají nějaký nový odstín, já mám stejně nejradši ty průhledný a trošičku do meruňkova. Skvělý levný lesky z drogerky, hodně podobný Juicy Bomb, ale Juicy Bomb jsou takový hezky vonavý, líp se mě to nanáší z toho aplikátorku, skladný, lehčí, neošoupe se vám nějak to víčko a to. To je tady, se mi třeba už ošoupalo úplně, ten mám skoro spotřebovaný, ale na rtech vypadají nádherně. Ještě tady mám 4 produkty na rty, koukám, že od Essence mám snad nejradši produkty na rty a potom báze, tvářenky, jo, toho tady mám úplně nejvíc. What the Fake, to taky proletilo TikTokem, Instagramem a já mám oba dva odstíny, jsou teda 3 odstíny, ten třetí jsem teda někomu dala, protože to byl takový perletový, vůbec mi to neslušilo, nelichotilo to tváři a rtům, ale máme tady ten červený z chili a potom se skořicí, takovej růžovo nude. A pálí teda za mě méně než tady tenhle červený z chili, pokud by vás to jako nelákalo, ty pálivý zvětšující, opticky zvětšující lesky, tak si kupte ty předchozí, co jsem zmiňovala, protože ty nepálí a vypadají taky krásně na těch rtech, tohle trošičku ty rty tak jako napumpuje a ten červený vypadá nádherně k opálený pleti. Pak tady mám ještě tenhle ten olejček, který mají tuším ještě v takový modrý variantě, který by měl být úplně nejlíp, co se týče hydratace a péče o rty, ale vypadá prostě na těch rtech nehezky, mně se to prostě nelíbí. Já si radši koupím něco takhle hezky zabarveného, světlonce růžovo-červeného, hydratační olej na rty s brusinkami. Hezky zhydratuje, zvláční, je to vlastně takový jako olejček na práci, na doma
ale nemáte prostě modrý zelený rty, i když chápu, že pokud byste to používali jenom na tu hydrataci na doma, tak je vám to jedno, jak vypadají vaše rty, ale já si radši prostě vždycky dám něco takhle zabarveného. No a jako poslední produkt tady mám jejich novinku a to je matná 8-hodinová rtěnka. Konkrétně mám odstín 01, ale líbily se mi naprosto všechny. I když mi přijdou takový hodně jako výrazný tmavší, mohli by mít ty hnědý, neutrální i ve světlejších odstínech. Oni tam měli jeden takový světlejší, ale ten mě přišel už hodně tak jako do oranžova tahal a to se mi úplně nelíbí. Takže jsem si vzala tuhle tu 01, která je spíš neutrální hnědá, ale je taková tmavší. Nicméně perfektně to vypadá na těch rtech, dobře to drží, fakt hezky to vyhladí na to, že to je matný, nevysušuje to. Já moc matný tekutý rtěnky už nenosím, ale tohle to se opravdu povedlo a koupím si asi ještě další odstín. A nelepí to, drží to skvěle, pití jídlo úplně jak který, ale pití vodu přežijete půl dne úplně v pohodě bez úprav. Potom tady mám tyhle dvě paletky, Choose Your Glow a Bronze Your Way. Já jsem viděla tuhle Choose Your Glow v Rossmanu ve výprodejovém stojanu, takže ta už pravděpodobně končí. Nicméně tuhle tam pořád mají a ta je za mě ještě lepší. Z těchhle dvou bych si vybrala tuhle. Protože dívejte se na to, jak já ji dávám zabrat, té bronzující palece. U mě moc často pánvičky nevidíte. Tohle je tak dokonalý bronzer. I ten tmavší používám v létě, rozjasňovač v létě taky používám, ale tenhle ten odstín Downtown Bronze, to je tak dokonalý odstín, který je prakticky totožný s benefití Hulou Light a to já miluju. Dávám si to i jako navíčko, jako místo stínu, podklad, ale samozřejmě tím bronzuju i pleť. Tak vypadáte prostě jako řecká bohyně. Tohle to úplně miluju, skvělá paletka za 129 korun. A kdyby končila, tak já si ji 100% koupím znova, ne-li dvakrát, jenom kvůli tomuhle odstínu, protože 129 korun, i kdybych z toho měla znova spotřebovat jenom ten jeden odstín. No a tohle to je teda paletka plná rozjasňovačů, je taky moc krásná, já už tolik rozjasňovače nenosím, ale hodně se mi vyhoblovala ve své době na to, že to je rozjasňovače, tak tady úplně to vypouklý to bylo a už to mám jako prohlubeň. Takže fakt tohle to se taky povedlo, pokud to seženete ještě ve výprodejovém stojanu, tak si to určitě kupte. No, pak tady mám teda řasenku, tuhle tu I Love Extreme, to taky bylo virální na TikToku, dělá krásný efekt, takový hodně výrazný. Já mám od Essence ráda nejvíc asi I Need a Miracle, takovou černou řasenku, tu teda nemám doma s tvarem přesýpacích hodin, ale obecně Essence řasenky mám rozhodně radši než od Catrice. Prostě jsou skvělý ty řasenky a vydrží dlouho, nemusíte si kupovat drahý řasenky ze Sephory, vůbec ne. A jako poslední tady mám Essence řasy, který tady mám jako takovej dodatek, protože já je mám ráda na rozstříhání, na takový trsíky, jenom do toho vnějšího koutku, na efekt Siren Eyes. Tak jo, to je pro mě za oblíbence od Essence všechno. A teď se pojďme podívat na ten balíček pro vás do soutěže, co tam v něm můžete najít a na co se můžete těšit. Takže jako první tam bude tahle ta paletka, která mi teda přišla v PR balíčku, já jsem ji nakonec nepoužila. Potom z řady Hello Good Stuff tohleto sérum. Potom tyhle ty dva zmiňované produkty v dnešním videu, a to bronzer a tvářenka. Oboje jsem vám to tady swatchovala ze svých vlastních už používaných. Tohleto jsou teda naprosto nový pro vás. Potom budete mít v balíčku tuhletu péči o nechty. Nový tekutý stín v odstínu 01. A tenhle nový obal průhlednýho Juicy Bomb, když je tak miluju, abyste je mohli vyzkoušet. Tak jak už jsem říkala, do soutěže se může zapojit kdokoliv z České nebo Slovenské republiky a napsat komentář, sledovat mě tady na YouTube, odebírat můj YouTube kanál a já potom někoho z toho komentáře vyberu. Tak jo, to už bude za mě úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, budu hrozně moc ráda za váš like a za váš odběr a budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa.